On mi říká, že jsem takový čaroděj, takže já strašně nerad držím mikrofon, tak proto takové zařízení. Přeji vám hezké dobré odpoledne, jméno Roman Chudoba, coach, mentor, ale i facilitátor a člověk, který se vlastně živí takzvanou reflektivní praxí. Moje kořeny jsou v projektovém řízení, takže já jsem začínal na stavbách, kde jsem pracoval s lidmi, dokonce jsem se živil jako plánovač, scheduling specialist a v této zvláštní roli jsem zažil situaci, kdy jsem byl přizván k meetingu, kde jsem řekl asi dvě věty. A přesto jsem mohl fakturovat poměrně tučnou částku za ty dvě věty a doba meetingu byla tak asi hodina a půl. Manažer, který mě přizval na ten meeting, totiž potřeboval projednat poměrně složitou situaci ve skluzech v projektu a správně vyhodnotil situaci politicky, že pokud by na meetingu byl sám, tak by neměl takový vliv, nebylo by mu věřeno. A jak se později vyjádřil, potřeboval můj ostrý výraz, moji navštívenku externího konzultanta a ty dvě věty, které by prokázaly, že I do speak English. A to je všecko, co potřeboval. Tak vlastně jsme hráli takovou hru. To, o čem já za chviličku budu hovořit, tak se vlastně týká hraní her. A ne všichni jsou ochotni tu hru hrát. Řekneme si proč a já vám taky zkusím dát některé tipy, co byste hraní her, politických her, mohli získat a případně jak na to. Kdo z vás slyšel někdy výraz organizační inteligence? Tamhle jedna ruka nesměle, možná jsem některé přehlédl, tamhle druhá. Takže je to skutečně takový skrytý výraz. V angličtině se běžně používá třeba označení organizational savvy. Něco jako moudrost. A je to vlastně schopnost proplouvat jakýmikoliv sociálními systémy. Když se dneska podíváme na praxi obecně manažerů, ale řekněme těch projektových zvlášť, protože oni jsou v situacích, kdy celá řada jejich kompetencí vlastně vůbec neexistuje. Oni vlastně nic, téměř nic nemohou, ale za všechno mohou. To znamená vysoká odpovědnost a nízké pravomoce. Jak z této roli máte pracovat s lidmi? No, většinou jenom tak, že ten člověk s vámi chce pracovat dobrovolně, že ve vás věří, že k vám má nějaký vztah. A pokud se projektový manažer pokusí s lidmi pracovat právě těmi tvrdými technikami, nařizováním, může se opírat o nějaké postupy, nějaké pravomoce, ale jeho efektivita nebude vysoká a rozhodně takový výkon neudrží dlouhodobě. Takže víme, že klíčovou kompetencí pro úspěch projektu je schopnost pracovat právě s lidmi. Víme, že můžeme pracovat řadou různých způsobů a jedním z těch způsobů, a já bych navázal na to, co jsme vlastně slyšeli doposud, o leadershipu, o takovém tom taženém leadershipu, kdy lidé chtějí sami, ale i o vlastně řešení konfliktů, kdy je to o vlastně zamíření budování vztahu, vlastní vědomí toho, jaký jsem, jakou roli v tom vztahu, v konfliktu mohou sehrávat. Takže tady nabízím právě tu cestu, kde své okolí respektujete, kde ho nepotlačujete. Respektujete lidi, se kterými pracujete, a respektujete jejich zájmy. Samozřejmě, ono se to lehko řekne, ale často je mi kladena otázka, a jak ho mám respektovat, když na něm nic k respektování není. Pak je to trošku cvičení, někdy to chce kreativitu, někdy to chce změnu perspektivy, ale takový nějaký kousíček nějakého respektu se dá najít vždycky. Už jenom, když si představíte, že ten člověk by třeba byl v nějaké životní nouzi, že by se třeba topil, zachránil byste ho? Asi přinejmenším byste aspoň zavolali, pokud byste měli telefon. To znamená, aspoň taková ta základní hodnota, základní respekt k člověku. Takže jdu tímto směrem a proto také si mohu dovolit prohlásit, že necitlivý, nepoučený, ten neznalý projektový manažer může ve snaze naplnit bohulibé cíle projektu přehlížet tyto principy. A co tím chci říci, ve chvíli, kdy vám jde o dobrou věc, tak ta dobrá věc se stává vaší metou, cílem a účel světlí prostředky. Aniž byste si to třeba museli uvědomit, stáváte se agresivnějšími i bojovnějšími, protože vy přece bojujete za dobrou věc. A tím pádem do těch relací s ostatními lidmi vstupujete způsobem, který může porušovat právě ten respekt k zájmu nebo respekt k osobě.
Rychlá přehlídka inteligencí, IQ známe, sociální inteligenci známe, schopnost vůbec jednat s druhými. Organizační inteligence, jak uvádím, se týká přesně schopností proplouvat sociálními systémy. Mimochodem, pokud byste pozorovali děti v rodinách, zvláště pokud rodina je větší, že se s babičkama, s dědečkama, tak vidíte, že ta děcka od narození si v té rodině poměrně snadno dokáží vybudovat svoji pozici. A pozor, poměrně pevnou pozici. Jejich vliv na rodinu, na to, jak se prosazují své zájmy, je většinou velký. Pro mě se naskýtá otázka, kdy vlastně člověk, který se narodí s touto přirozenou funkcí, kdy o tu schopnost přichází. Kdy se z ní stává někdo, kdo buď nerespektuje, anebo někdo, kdo se nedokáže prosadit. Proč jenom několik lidí vypluje s touto schopností? Když se podíváte na ten obrázek, sami pro sebe, co ve vás vyvolává? Nic. Vůbec nic. A nebo nějaký takový, to je baba. Nebo brr. Chce mu vynadat, nebo je zvědavá? Já ten obrázek chci naznačit vlastně, že my běžně, ať už jsme jakýmkoliv způsobem vzdělání, ať máme technické vzdělání nebo humanitní vzdělání, ať máme ten technický názor na svět, tedy že řešíme pračky a lidi považujeme za pračky, takže když se rozbije nějaký díl, tak ho vyměníme a pračka půjde dál. A nebo máme takový ten humanitní názor, takový ten subjektivní názor na svět, že je to spíš o relacích. Ať jsme z toho či druhého světa, z toho objektivního nebo subjektivního, ukažte lidem obrázek a vždycky nějaká emoce s ním bude spojená. Klíčový princip, a on tady vlastně odpoledne dneska byl několikrát řečen. Já tady přicházím do toho relačního světa, který je zajímavý tím, že definice, co je vlastně pravda, co je skutečnost, tak vzniká při setkání a konkrétním jednání. To znamená, je to velmi subjektivní, relační a vlastní té dané situaci. Jestliže jsem použil příklad s pračkou, tak pokud bych ji přemístil sem, napojil na vodu a elektřinu, pravděpodobně ta pračka předvede stejný výkon, jako u mě doma v koupelně. A když bych svoji přednášku přednesl doma v koupelně před zrcadlem, pravděpodobně ten výkon bude jiný než tady. Čím to? Ne, je to tím, že vstupujeme společně do nějaké relace. Já vidím vás, vy vidíte mě. Já přemýšlím, co vy si myslíte o mně, o přednášce, stačí, když se tady někdo zatváří divně, nebo naopak velmi vstřícně, a už se mění můj výkon. Tedy pokud pracujeme s lidmi, pracujeme ve světě relačním, a pro odborníky třeba řeknu, že jsem zastáncem vlastně sociálního konstruktivismu. Tedy, že ta pravda, ty skutečnosti se dějí při setkávání lidí. Pokud zaujmu tuto perspektivu, pak platí, že jestliže chci mít výsledky s někým, potřebuji napřed navázat vztah. A já tady používám analogii, kdy ten vztah je potrubí. To potrubí má dva konce. Na jedné straně jsem já, na druhé straně je ten druhý. Jestliže ten vztah není dobrý a obou straně není dobrý, tak si to představte jako takové brčko. Tenoučké potrubí, možná ucpané na obou koncích. Není-li tento vztah, nemohou protékat výsledky, nemůže probíhat relace. Ten vztah si také můžete představit jako potrubí, kde je zavřený jenom jeden konec. Může to být například, ta druhá strana má zavřený konec, jinými slovy, on se mnou nechce bavit, nechce se mnou jednat, nemá mě rád. Co většina lidí v takovou chvíli udělá? Co udělá takový nepoučený projektový manažer, když vidí, že ten člověk se s ním nechce bavit? Většinou, pokud mu jde o výsledky, takže zvýší sílu. Bude víc agresivní. A bude se snažit toho člověka buď nějakým způsobem přímým nebo nepřímým někam dostat a donutit ho, aby s ním spolupracoval. Jaká bude reakce toho člověka? Ještě větší odpor. Přesně tak. To znamená, chci-li s někým spolupracovat, já se musím postarat, aby jeho konec vlastně byl otevřený. A teď pozor, ono to může být i naopak. Mně se nechce s tím člověkem dělat. Já prostě nemám rád. Jak to ovlivní výsledky? No úplně stejným způsobem. To znamená, já musím řídit vztah na druhém konci i na tom svém konci.
Takže to je tenhle ten pohled, kdy právě nastavením, udržováním a rozvojem vztahu já zajišťuji svoji efektivnost. Protože pak můžu vlastně s lidmi. Jednak mohu je ovlivňovat, oni mohou ovlivňovat mě. Dá se tohleto naučit? Odpověď je jednoduchá. Ano. Dá se to učit. Dá se to dokonce měřit. Dá se dokonce predikovat, předvídat, jak se člověk, jak si povede z hlediska nastavování vztahu. A tady bych chtěl říct jednu věc, že v podstatě právě v roli kouče a mentora se dost často setkávám s projektovými manažery, kteří ty své sociální a organizační dovednosti mají relativně nízké. Čím to? Tak zaprvé to může být výběrem, protože pokud samozřejmě by je neměli nízké, no tak nepotřebuji nic rozvíjet a já se s nimi nesetkám. Ano. Ale proč mně přijde, že jich je přece jenom tolik? Protože většina projektových manažerů vyrostla po té technické stránce. Oni vyrostou znalostí té věci. To znamená stavař stavařiny, technolog technologie, IT k IT světa. A ve chvíli, kdy se dostávají do vyšších pozic, ve vedení projektu dostávají větší projekty, protože jsou vlastně schopní a úspěšní, tak tohle to znamená přepnout pohled na svět. Do té doby oni svět mohli řešit jako pračku. Nejde díl, vyměním díl. Musím se něco naučit. A najednou se dostávají právě do takových těch někdy bahnitých, mlhavých vod, že někdo někoho nemá rád, nebo naopak, ty dva si sednou, ty dva už to mají dávno domluvený. Ono je to vlastně akce, o kterých se nesmí mluvit, přitom to všichni vědí. A tam jsou najednou ztraceni. Takže je to vlastně tím, že jejich kariéra začíná právě v té technické, objektivní větvi, v takovém pozitivistickém světě a přecházejí do toho relačního. Opět obrázek těchto lidí. Oni se právě dostávají do té pozice s přesvědčením, že když jsou pravidla, tak se mají dodržovat. A je špatný ten, kdo je nedodržuje. A tím pádem tušíte, že někdy, když byste se nebo dost často, pokud byste se vy pokusili dodržet všechna pravidla, tak zjistíte, že to nejde. Že ta pravidla si nikdy i protiřečí. Takže s takovým tím, s tou představou o pravidlech, jako zákonu, jako Biblii, tak nepřežijete. A pro tyto lidi může být strašně těžké vlastně potom být efektivní. To, co bych chtěl právě představit v rámci organizační inteligence, tak je jakási škála. Škála, která má dva extrémy a samozřejmě spoustu mezistupňů. Tím extrémem, o kterém jsem teď hovořil, tak je ta strana, vlastně tady, tahle ta úplně pravá strana, kde já bych hovořil o takzvaných meritokratech, o těch, co mají zájem na podstatě věci, na jádru věci. To jsou právě většinou ti odborně zdatní lidé, pro které je pravda jenom jedna. A to je ta, která je prokázaná, to je ta, kterou se naučili, a na ní si trvají. Takže pokud je člověk meritokratický, tak samozřejmě takový člověk bývá většinou průhledný, předvídatelný, poctivý, dost často bývá i takový ten spolehlivý pracant. Běda, když se dostane do situace, kde má najednou vyjednávat, kdy má spojit více různých protichůdných zájmů, což řekněme na projektech je naprosto téměř standardní situace. No a také víte, že na projektech, já konkrétně spojuji hodně kolem těch IT projektů, tak tito lidé v podstatě jsou dost často udržováni v izolaci, krmeni okénkem, protože vy do určité míry jejich odbornost potřebujete, ale určitě nechcete, aby chodili před klienta a dělali tam ty rozruchy s těmi svými pravdami. Takže to je extrémní meritokrat. Pozor, ta škála má i druhý extrém. A to je zase ten extrémní, a tady použiju výraz politik. Samozřejmě, že to spadá i na ty politiky z veřejného života, ale vy můžete být politikem v rodině, vy můžete být politikem i ve firmě. A jak se chová extrémní politik? Extrémní politik, jemu vůbec nezáleží na podstatě věci. Jemu je úplně ukradeno, jestli to je červený, modrý, zelený, on tomu ani nerozumí. Ale má vztahy, zná lidi, a tudíž má vliv. A většinou je to on, kdo rozhoduje. Teď si všimněte toho paradoxu, že on nerozumí podstatě věci a přesto rozhoduje. Pokud je to ten přehnaně politický, přehnaně na vztahy zaměřený člověk, tak jeho agenda, neboli položky, které sleduje, tak mají vlastně oportunistický charakter. Pro něj je rozhodující, jestli to sleduje také někdo jiný vlivný.
a jak bude ohrožena jeho pozice se sledováním zájmu. Takže před týdnem hájil jedny zájmy, za týden najednou hájí jiné zájmy. Takový člověk se rychle mění, s někým jedná jako med a k druhým s vysokým přehledem, nerespektem je dokonce i urážlivý. Jakmile někoho vyhodnotí jako nevlivného, nezajímavého, tak s ním nestrácí čas. Takže to je ten extrém. U těch extrémních politiků najdete i takové, já řeknu, úlety, takové signály, že se chovají i přehlíživě ve firmě, celá firma chodí v obleku, oni v šortkách, oni si to mohou dovolit, berou drogy, ví se to o nich, všechno to prochází. Neboli jsou to takové výstřelky, jejich osobní profily a přesto jim to projde. Proč? Protože je nelze z toho místa odstranit. Někdy ano. Když tak dlouho se chodí se čpánem provodu, až se ucho utrhne, to je ta riziko extrémního politikaření, stává se to. To, o čem jsem hovořil, jsou opravdu extrémy, tedy podstata věci a vztahy s lidmi. Mezitím je nějaké zdravé pásmo. Pro většinu lidí na projektu je to, řekněme, to pásmo, oni bývají, technici, odborníci bývají někde tady a tím pádem je žádoucí je posouvat, aby více pracovali s těmi vztahy, aby se více zapojili do sítí, aby byli známější, aby se o nich vědělo. A samozřejmě, aby v těch sítích dokázali doručit nějakou hodnotu, aby byli zajímavým partnerem v těch sítích. A samozřejmě pro některé extrémní politiky zase je dobré, když trošku přibrzdí a přidají ke svému chování nějakou tu integritu, to znamená nějaké hodnoty, aby byli trošku čitelní, předvídatelní, spolehliví. Takže to je škála, tohle asi nebudeme číst. To je spíš pro publikaci v materiálech, ale tady vidíte nějaké, nebo kdybyste si to mohli přečíst, tak byste viděli v podstatě způsob uvažování. A když vám to vezmu jenom jako příklad, tak extrémní meritokrat organizační politiku považuje za nemorální a jedná tím pádem nepromyšleně. On vůbec nevidí, co to dělá se vztahy, ty jeho zájmy a jejich prosazování. Na druhou stranu extrémní politik velice dobře sleduje rychlé změny moci, může být agresivní a přezíravý tehdy, když nerespektuje vaši moc nebo vztahy. Jenom abych ilustroval, co to znamená, když se meritokratický člověk setká s extrémním politikem. Meritokratický člověk vypracuje prezentaci a dává si dobře záležet na tom, aby to sedělo, aby tam byly ty argumenty věcné, na faktech založené, doložitelné, a celé to vlastně jakoby vyleští. Přichází před politika, který to ani nechce slyšet. Je mu to jedno. Možná tak mi teda něco řeknete, po dvou minutách ho přeruší a pak s ním vyrazí dveře. A teď máte-li pracovat s takovým člověkem, jak se má prosadit u toho politika? Co by měl takový člověk udělat? Jo, šokovat ho. To bych nedělal. Politicky zaměřené lidi nesmíte ohrožovat, nesmíte zastrašovat. Oni mají vliv a velice dobře si ho chrání. Máte-li se u nich prosadit, musíte svoji myšlenku také spojit s něčím vlivným. Protože oni se nedívají na to, na obsahovou stránku věci, oni se dívají na to, kdo to prosazuje, kdo to zastává. To znamená, vy k té své prezentaci musíte někoho přivést. A takový ten mírný politický vliv byl z té historky, kterou jsem vám říkal, kde pro mě to třeba bylo překvapivé, že za dvě věty a navštívenku jsem fakturoval normální poradenskou sazbu. Protože to bylo o té hře. Tam bylo potřeba ukázat vliv, tam nešlo o argumentaci, přestože to bylo všechno spočítáno a předloženo. Takže popsané nějaké chování. To, co je, řekněme, také zajímavé, a tohle to je model Ricka Brentna, který přišel až s 13 kompetencemi ve 4 kategoriích. Takže je to věc, podle které vlastně můžete při rozvoji lidí postupovat. Osobní integrita, schopnost vůbec dodat výsledek a samozřejmě hodnotově srovnaný člověk. Pak je tady pásmo, které já bych označil, je to váš vztah k politice. Neboli vy musíte tu politiku prostě přijmout jako realitu, nebo také nemusíte, ale důsledky přičtěte sobě. To znamená naučit se
naučit se vlastně číst politické tahy ve firmách. Kdo s kým peče pro koho, jakou asi agendu sleduje. Ano, někteří z vás se teď začali ošívají, někdo si takhle jako se opřel a řekne, to ne teda. Nicméně, tak to nedělejte. Dá se to, věřte nebo ne, dá se to dělat s integritou, dá se to dělat dostatečně rozumně. Takže začít číst politiku a pozor, tady je vrstva, začít se chovat politicky. Začít budovat vztahy, začít vlastně pracovat na tom, abyste byli známí, byli nějakým způsobem vnímaní. A ta špička té pyramidy se potom zaměřuje vlastně na vaši schopnost vůbec rozpoznat takové ty podtrhy sabotáže a odolávat je. Takže řekněme, jsou to nějaké kompetence. K těm kompetencím existuje něco třeba jako jakási forma 360, takže lidé kolem vás z projektu, i vaši zákazníci, vaši kolegové vás mohou nějakým způsobem zařadit na některých škálách a oni ty vaše kompetence takhle se z toho ukáží. Takže je to věc, která se dá naučit a je to věc, která se dá rozvíjet. Klíčová myšlenka. Abyste s tím vůbec mohli pracovat, tak je to o tom, abyste změnili svůj vnitřní hlas, neboli takového našeptávače. Psychologie dávno prokázala, že vlastně osobnost je složitá soustava, že přinejmenším v každém z nás žijí alespoň tři lidé. Konec konců úplně běžně používáte třeba větu dnes nejsem ve své kůži. Tak v čí kůži jste vlastně? Kdo není v té kůži? A kdo je ve vaší kůži, když vy tam nejste? No, my naprosto spontánně to říkáme, to znamená, pracujeme se sebou a tudíž velkou roli hraje to, co si říkáme vnitřně ve své hlavě, tedy váš vnitřní hlas. Takže jestliže váš vnitřní hlas říká, že politika je fuj, vy nepolitikaříte, vy nepomlouváte, vy nejste na chodbové řeči, jak se pak chováte? No všechno, co jenom trošku by souviselo s politikou a s budováním vztahu, tak je pro vás s nálepkou fuj. Tudíž to neděláte. Je to něco, jako když se snažíte obejít louži a abyste se nenamočili, tak nejenom, že se jí vyhnete, ale vy se jí vyhnete na 100 metrů. Neboli chodíte příliš daleko a zbytečně. Jinými slovy, vy nemusíte tu politiku dělat právě tím špinavým způsobem, ale můžete ji dělat tak akorát, aby to přesně sedělo s vašimi hodnotami, s vaší osobností. Potíž je v tom, že pokud ten váš vnitřní hlas tomu dá nálepku fuj, tohle já nedělám, tak máte tendenci to přehánět na druhou stranu. Takže to je to první, co je potřeba změnit. Dát tomu nějakou příznivější nálepku. Jenom jako drobný příklad, kdy od nás z domácnosti, klukovi tehdy byl asi 4 roky, dal jsem nějakou roštěnku, abych to nemusel vykrajovat, u slušného masa dal jsem mu to na tej, že si takovou tu flaxu jako vykrojí sám, nebo mu ji vykrojím. On řekl, fuj, tlustý nejím. A mě to tak jako namíchlo, takový práce, tak říkám, to není tlustý, to je kolagen. Všimněte si, že kolagen zní líp než tlustý, takže úplně navíc si to spojil s nějakým tím, z reklamy, prášky, nějaký to chondro nebo něco takového, takže to je dobrý na kolena a seš vykrojil to celý. Jo. Dokonce to je dotažen do extrému, že dnes vyžaduje tu, kde je nejvíc kolagenu. A tady se dostáváme vlastně k té technice. Pokud vy si přejmenujete politiku jako na rozvoj a budování vztahů, tak už to nebude tlustý, už to nebude fuj. Takže to je ta první zásada, se kterou se pracuje a někdy to samozřejmě bývá boj. Hodnotový boj, boj sám se sebou. Takže zamyslete se nad tím, jaké jsou ve vaší hlavě spojeny asociace se slovy jako je moc, vliv, sebeprosazení, vaše firma. No a pokud některé oblasti mají ten negativní nádech, přejmenujte je. Tou další rovinou je vlastně budování vlivu, a to je ta vaše aktivní úloha, aby se s vámi počítalo. Se mnou se dlouhodobě počítá. Znamená, když se zvažuje vedení nějakého projektu, tak abyste to byli vy, s kým se prostě rovnou počítá na prvních místech. Jo, to dáme jemu. Čím složitější, zajímavější projekt a čím častěji tam bude vaše jméno, znamená to, že s vámi se více počítá. Co pro to udělat? Naučte se vidět, kdo má vliv, o co komu jde,
psaná a nepsaná pravidla úspěchu, to je to třeba, co umí perfektně děti v rodinách, kde se dochází na škále podstata věci a vztahy lidmi, s lidmi, protože vy tím vlastně můžete upravit svůj přístup. S těmi vztahovými lidmi budete naopak přes vztahy a přes vliv, s těmi pragmatickými lidmi, meritokratickými, budete přes obsah a argumenty. A další, a také to tady padlo, jaký děláte dojem. Ať už je to ta neverbální komunikace, když já jsem třeba velmi skeptický k řízení neverbální komunikace, jakákoliv úprava vašich gest uměla vás zaměstná natolik, že za chvíličku ani nevíte, co říkáte, nebo nebudete se schopni vyslovit. Nicméně, není to jenom o dojmu z gestikulace, z vaší mluvy, ale je i to, co máte na sobě, dokonce je to možná i o takových drobnostech, jako když položíte na stůl klíče a někdo se podívá, co tam máte za přívěšek. Jestli tam máte nějakou kačabu nebo něco takového, můžete mít perfektní oblek, perfektní šaty, a když tam máte nějaký muchlika, už vysíláte taky signál. A jsou to drobnosti, které nemusíte vůbec dělat vědomě, protože toho muchlika sebou taháte roky. Když se někdo podívá na obrazovku vašeho počítače, otevřete někde notebook, podívá se, co tam máte. Máte tam Ferrari, fotku rodiny, západ slunce. Už to nějakým způsobem o vás hovoří. Takže jsou to všechny tyhle polohy, které můžete zvážit a kterými vlastně vy vytváříte nějaký dojem. Možná jenom takový drobný testíček. Kdo z vás pravidelně kontroluje, co se o vás píše na internetu? Jeden. Jo, ty ruce tady neletí úplně nahoru. A jak jsou to jednotky? Jestli jsem zaznamenal nějakých 5-6. Přitom si můžete být jisti, že pokud přicházíte do nějaké nové firmy na projekt ke klientovi, tak je hodně velká pravděpodobnost, že vás někdo přes ten internet prolustruje. Že se podívá, co máte na Facebooku, zdali jste na Facebooku, zdali jste na LinkedInu, co tweetujete. A pokud v tom nejedete, tak pozor, mohou v tom jet vaši přátelé a mohou tweetovat o vás, mohou používat fotky z akcí s vámi na svých Facebookích, mohou je otagovat, takže jste stejně dohledatelní. Takže při nejmenším bych vám doporučil, abyste svoje jméno a příjmení zadali do vyhledávače a podívali se, co se dá všechno pod vaším jménem najít. A ono to nemusí být třeba spojeno s vámi, nicméně je dobré vědět, protože ve chvíli, kdy to někdo vyzve, četl jsem, že prodáváte nějaké byty tady v Bratislavě. Já? Vždyť já nic nemám. Ale je dobré nebýt překvapen. Řeknu, ano, já vím, ale to je úplně jiný chudoba. Vím, že to na internetu je, už dokládáte kompetenci. Takže jenom chci naznačit, z jakých širokých zdrojů se vytváří váš dojem a nabízí se teda otázka, jak zjistíte, jaký děláte dojem a jak ho můžete ovlivnit. No a jestliže máte vlastně pozitivní vztah k budování vztahu, vnímáte to je jako nástroj, jako důležitý nástroj, jestliže znáte svůj dojem a aktivně s ním pracujete, tak vlastně můžete vstoupit do těch dalších relací. Můžete začít vztahy budovat. Jak ovlivnit ovlivňování dojmu, zviditelnění se, už jsem naznačil, že to může být i to elektronické zviditelnění, dělání dojmu na projektu může být o tom, že uděláte nejenom práci, kterou jste pověřeni na tom projektu, ale uděláte maličko něco navíc a něco jiného, než byste běžně dělali. Proč? Protože tím, že to je navíc a je to něco jiného, než se od vás očekává, tak na to můžete snadněji upozornit. Bude to více vidět. To znamená, pokud budete usilovně pracovat a veškeré síly věnovat jenom práci, která se od vás očekává, budete mít problém ji prodat. Upozornit na to, že jste vlastně schopní práce. Když si svoji práci uděláte, pozor, to je vstupní podmínka. Uděláte si svoji práci a uděláte nějakou jinou, tu navíc, lépe se to prodává. Takže takovýmto způsobem se můžete zviditelňovat. Budujte obraz vlivného člověka. Jak? No podívám se, kdo je vlivný a přinejmenším se snažím přiblížit jeho styl v oblékání, v tom, co ten člověk má nebo nemá, v jeho chování, ale také usiluji o to, abych byl viděn v přítomnosti vlivných lidí. Aby mě ostatní viděli, že jsem se s nimi bavil.
Tak a teď krásně vidět, kdo pro koho jasně, a pro koho je to takový, to snad ne. Připravte si malé prezentace, to jsou takové, bych řekl, krátké 10, 15, 30 vteřinové prezentace vašeho projektu nebo problému, který řešíte, protože když je nemáte připraveny, tak vy je nevytvoříte na místě. Takže když by vás někdo oslovil, nebo by se naopak objevila velice dobrá příležitost, že chcete představit nějaký problém a řešit ho s tím člověkem, tak vy nevíte. A to, že nevíte a taková ta obava z toho vás přivede k tomu, že tu situaci nevyvoláte. Takže přicházíte, zahazujete příležitost. Takže je to o schopnosti budovat si tyto úvodní řeči, abyste dokázali vlastně navázat rychle kontakt a říct, o co vám jde, zajímavým způsobem. Zasazujte semínka dojmu, to je právě to, že někomu pomůžete, je to vidět, máte dobrý styl anekdot, znamená, že si vás pamatují, protože s vámi byla sranda, samozřejmě musí být perfektně sladěn s vaší integritou a s prostředím, ve kterém jste. Zažil jsem mnoho veselých situací, kdy ten člověk nevěděl, kde je, jak je komu hovoří, a přesto byl vtipný sám pro sebe. Přihlašte se ke svým výsledkům, to znamená, mělo by se vědět, co jste vlastně udělali. Jedna z takových, řekněme, relativně přijatelných forem je, že když na něčem pracujete, tak to aspoň konzultujete. To znamená, tím, že jste to konzultovali, tak někdo ví, že jste na tom pracovali. Takováhle drobnost může být jako příklad. Já, když už teda bych měl doma něco udělat, například setřít alespoň tu předsíň, 2x2 metry, tak začnu stírat těch 15 minut, 10 minut před návratem. Aby bylo vidět, že jsem tu předsíň stíral. Jo? Je to drobnost. A je to jenom o alokaci času, kam těch 10 minut dáte. Jo? Nebo tam aspoň zapomeňte kýbl s hadrem. Nešlapte na kuří oka. Někdy právě bojovníci rozvášnění mají tu tendenci zjistit slabou stránku a tu zneužít, dát to vlastně tomu člověku najevo. Tak to je určitě věc, kterou nechcete dělat. To bolí a to se dlouho pamatuje. Neříkejte laskavě. To znamená takové to ne, nemám čas, to nejde. Není úplně správný způsob. Otázka laskavého způsobu, tady bychom trošku museli říct něco o tom, co znamená reflexe, jak to přijmout, jak dát důvody a jak to říct aspoň jemným tónem. Dejte najevo, že znáte své rozvojové oblasti, dejte najevo, že na nich pracujete. Jinými slovy, vy nemusíte být úplný anděl a úplně dokonalý člověk. Ale pokud vám něco nejde, tak samozřejmě vy na tom pracujete, pokud teda chcete. A někdy nemusíte se rozvíjet a měnit tu svoji dovednost, schopnost, ale aspoň to komunikujte. Dejte najevo, že to víte. Dobře, jsem člověk trošku agresivnější, hádavý, tak přicházím do nového týmu, do nové situace, řeknu, dobrý den, mám takovou zkušenost, tohle jde za mnou, takže kdyby se mi to tady dělo, tak se omlouvám předem, jo? Budu na tom pracovat, připomeňte mi to. To, že to přiznáte těm lidem, znamená, že se nějakým způsobem k ním otevíráte, navazujete relaci, vy je svým chováním nepřekvapíte a ta situace proběhne mnohem hladším způsobem. Takže to je třeba příklad toho, co to znamená dát najevo své slabé stránky. No a to též zajistěte, aby se o vašich zásluhách vědělo. To, co se dá trénovat, a také tady vlastně bylo naznačeno, je vlastně váš způsob vyjadřování. Protože většinou my se vyjadřujeme ve dvou extrémech. Buď velmi slabě, nepřesvědčivě, anebo velmi hrubě, agresivně. A určitá taková disciplína ve vyjadřování a technika vyjadřování vám může v mnohem otevřít dveře. Je prokázáno studiemi, že lidem nevadí ani tak obsah, ať už je negativní nebo nepříznivý, ale forma, kterou to říkáte. To znamená, vy i poměrně negativní a nepříjemné zprávy o skluzech, nedostacích, zásadních potížích na projektu, pokud je dobře, dobrou formou podáte, tak budou lépe přijaty a vy budete vypadat profesionálně. Jenom takový drobný tip třeba pro komunikaci, abyste věděli, že se s tím dá normálně, pokud si to uvědomíte, pracovat, je, že například dobře rozlišují mezi faktickým údajem, tedy například tím, že tady v té místnosti je 21 stupňů. Je to
to samozřejmě odhaduju, nevím, jestli to je pravda, ale to je fakt. Když bych řekl, v této místnosti je horko, je to názor. A já bych měl rozlišovat to, co je fakt a to, co je názor, protože mohu říct, v místnosti je 21 stupňů, tamhle je teploměr. Když řeknu, v místnosti je horko, je dobré toto své sdělení uvést třeba slovy, podle mého názoru v této místnosti je horko. Co udělá ta větička předtím, podle mého názoru? Ona ten váš názor dá do světla, že je to jeden z možných. To znamená, je to taková drobnost, kterou když se člověk naučí, tak najednou působí mnohem diplomatičtěji, protože my opravdu dost často, je to věc téměř velmi rozšířeného stereotypu, říkáme tady horko a rovnou. Tedy názor vydáváme za pravdu a za fakt. Takže to je k té kategorii přesvědčivé mluvy a že se na tom dá pracovat, a je to otázka vlastně jakéhosi výrazového stereotypu. No a pokud tohle máte všechno nějakým způsobem dáno dohromady, tak vlastně můžete zahájit něco, co já nazvu jako etický lobbing. Neboli na lobbingu jako takovém, jo, to je kolagen, lobbing není tlustý. Lobbing je dobrá věc, setkávat se dokonce s poslanci a senátory je dobrá věc, protože oni nemohou vědět všechno. A setkávat se s nimi v chodbách, tedy v lobby, odkud tedy samotné slovo lobby pochází, tak je více než na místě. Vy jim rozšiřujete přehled a nějakým způsobem ovlivňujete způsob, jakým oni přemýšlejí. To etické znamená, že to děláte v souladu s vašimi hodnotami. To je ta integrita. Samozřejmě, pokud jste oportunističtí, pokud jste politicky zaměření, můžete vlastně to chorobové ovlivňování zneužít. Takže je to otázka etičnosti. Jak prosadit konkrétní myšlenku, poznejte, a to už jsou logické věci, poznejte klíčové hráče, rozpoznejte agendu, jinými slovy, zjistěte, o co jim jde, co oni sledují. A snažte se ty svoje zájmy spojit s jejich agendou. To je klíčový princip. Častá chyba, aniž bychom si to třeba uvědomili, my v rámci právě prosazování té bohulibé věci máme tendenci naopak tu naši myšlenku uvádět do kontrastu. Že je to něco jiného, že to je zásadně odlišné. Ale tím vlastně zvyšujeme obranu toho druhého názoru. To znamená, my si zbytečně tím stavíme hradby. Takže spojením agendy, nalezení kompromisu je mnohem užitečnější pro prosazování, než naopak agresivita a kontrast. Jak poznat klíčové hráče? Jednoduchá sestava otázek. Co bych znova potrhl, je dobré sledovat právě tou optikou organizační inteligence, abychom věděli, s kým máme tu čest. Jestli spíš pravda argumenty, anebo vztahy a vlivný strýček. Mimochodem, můj otec to tady vede. Vlastníme 83% akcí. Je dobrá informace před vaší prezentací pro vlivové hráče. Oni ale pravděpodobně budou znát, takže. Spojování agent jsem naznačil, neboli to, co vy vezete, zkuste spojit s tím, co vezou druzí. Někdy člověk musí o něco samozřejmě slevit, o něco se připravit, něco modifikovat, ale ve výsledku se tímto způsobem dostane do cíle rychleji. Takže tohleto je v podstatě takový rychlý přehled toho, co se dá v rámci organizační inteligence dělat. Znovu vytáhnu tu základní potíž. Většina lidí v pozicích na projektech roste s technickou představou světa. Lobování a budování vztahů na to nemají čas, protože projekty jsou náročné a hlavně je to fuj. Takže aby se někam posunuli, měli by především začít vnímat přínosy těch relací, začít vlastně oceňovat budování vztahů, dokonce přealokovat svůj čas, protože každý oběd, kdy obědvají sami, je vlastně vyhozeným, ztraceným časem. A následně jsem naznačil některé techniky, které se mohou takzvaně behavioriálně, to znamená rozumově naučit, dělám, říkám a dá se to nadrilovat, takže i v zátěžových situacích svůj názor pronesou s tou uvozovací větičkou podle mého. Tak tolik k organizační inteligenci a takovým základním typům, které mohou vlastně zásadně zvýšit
produktivitu a efektivnost implementace projektu.